teď mám pauzu, tak jsem možná vyšel trošku za cíl. Mám tady vedle sebe dnešního kouče našeho. Mně je to trošku děsný. A na závěr tohoto videjka mám moudro. Čaute, ahojte, nový videjko je tady, jak víte, mám tady helmu na motorku, takže dneska se bude dít velký věci a nejsem tady sám, můžeš přijít. Takže čau. Známe Vítě Marek, všem se líbilo video z Gala Night, kde Vítě měl taky hlavní roli, takže jsem ho vzal tady do Pitlandu a ježiš, už jsem prozradil kam nebo. Tak jestli užijte videjko a jdem na to. Takže už můžete vidět, jsme v Pitlandu, jdeme na silniční motorky, na elektrické pitbiky a Víťa nikdy ještě nebyl, je to tak? Jo, tak ten říká pravdu, jsem tady úplně poprvý. Je hodnej, že mě vytáhl takhle do Prahy, ve společnosti. Přesně. Sice jdeme zas na motorky, ale... Jo. Víťa jako zná jenom tratě, ale už jsem párkrát v Praze byl. Ten premiéra dneska, takže si to tady užijem, no a jdem na to, samozřejmě jak to pro mě, já už jsem jednou byl, takže to a Víťa bude úplně poprvé jezdit na silnici, takže... Takže bude mít poprvé možnost mě třeba porazit, no ale to uvidíte později. No dobré, tak jdem na to. Ne, teďka cenzura, protože jinak budete psát Vítěj na e-mail. Jaký faninky. Se mi ani soustředit a nenapíši se ptáte. Pojďte za rok trošku. Ať se mě soustředit Vítěj. To stačí. Krásný tričko, určitě si říkáte, že ho mám. Možná už ho má někdo z vás taky a byl vyprodaný úplně hnedka, takže děkuju vám moc a chystám teďka mikiny, takže na koho nevyzbyla řada na tričko, tak můžete se těšit na mikiny už. Protože máme stejnou velikost. Mám ho vůbec dopředu, ne? Tak to máme dosádu. To pojď ti nejvidět. Těžký, jak si dělám. Můžeš prodávat. Jak je nahoru na nejčík? Já nevím, co nahoru? Jsi to zapnul. Jsem to zapnul? Ano, já taky. A ještě úplně jsem vám kecal, protože jsem říkal, že Vítě nejezdí na silnici. Jezdí až tady do skutru. Ale jenom v letě teď. Takže uvidíme, co nám předvede zas. Tady schopnosti, co jsem naučil na skupu, jak moc je zešitej s asfaltem. No, tak jezdím jenom přes léto, takže to není žádná paráda. Teď mám pauzu, takže jsem možná vyšel trošku ze cvičky, ale to uvidíme. Už jsme skoro oblečený, takže za chvíli jdem na to. A jak se teď již poprvé v kombinézi? No, je to trošku děsný, ale jo.
Ještě jednou! A já tu právě tady takže kolínko je tam, na obě strany, jeden crash taky, Vítě už dal dva crashe, takže ještě koukejte na něj, on ještě dá ještě jeden, tak ten už je deset. To je setrenej. Tady na tu stranu to není moje, to stejí skloučené. Jo, a jo, to klouže je víc dolová. To je mega máš strach to nakoupit do toho kolena. To mega koupíš oproti mě a pod do mě. Já ho tak moc nevyvrátím. Já jsem to nevyvrátil, ale já to nevyvrátil. Ale já to nevím, to nevím, že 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 to tady vede sebe dnešního kouče našeho a my mu děkujeme, že nám předal nějaký rady, jak to tady skládat. Bylo tam kolínko dneska pořádný, takže já ti děkuju a řekne vám něco tady o Fitlandu, takže co bys nám tady pověděl? Tak jestli si to chcete vyzkoušet, to co tady kluci a dát si to vysněný kolínko, tak našlište Fitland. Jo, už nic jiného nepotřebujete vědět a vidíme se tady třeba někdy jindy. Zajel jste nějaký časy? No, ne, jo, něco tam pušovali. Aspoň 31 tam bylo, ne? 33 asi. Tak to jste říkal, že jste jeli na to. A jen jste dvojku nebo trojku? Dvojku. Dvojku? Ještě na trojku, ne? Už jde trojku. Tak jo. Tak díky. Tak děkujem. Dobře. Tak něco řekni. Já začnu. Takže máme tady konec videa. Daniel dal
půl vteřiny sice, ale já si z toho nic nedělám, já jsem tady byl poprvé, on už tady jednou byl, takže si z toho nic nedělám, sice mám zkušenosti z toho skutru, ale je to úplně jiná věc. Vítě mi tady říkal předtím, jak drhne na skutru s tupačkama vozem, když jede do školy s Vaťuškem. No jo, v rychlí. Úplně to tady nepředved dneska, takže snad příště, no. Ale já jsem si to jako užil, bylo to super, dali jsme pěkný rejsy. Jo. Vítě se přede mnou jednou rozsekal, málem jsem ho přejel, jakoby. Taky Mr. Tesař se někdy upne, jo. Přesně. Ale ne, fakt jako super. Co ty? Jo, bylo to tady fakt dobrý. Určitě sem někdy přijeďte a já určitě budu muset ještě Danem přijet a dát tu odvetu, ještě musím potají někde natrénovat, ale to pojedeme až po létu, protože teď nemám žeho trénink na tom skutru, takže pojedeme až létě, až budu trénovat pořádně doma, takže jo, určitě sem ještě přijedem. Klasický Vítě, plno výmluv, žádný výsledky. Každopádně děkujeme českému motokrosu, protože od toho jsme vyhráli poukázky sem. A pak děkujem za druhou část taky za support tohoto videa a dnešního dne tady Pitlandu. A tohle je všechno, takže doufám, že jste si videjko užili a vidíme se zase snad brzy u dalšího videjka. A na závěr tohoto videjka mám moudro, takže musíte udržet v životě balanc a já vám to ukážu teďka. Nic moc. Wow. Čau. Čau.